Telematika Clever Farm funguje s využitím hardwareových jednotek od firmy Eurovac. Na telematiku se můžeme podívat dvěma způsoby. Za prvé se díváme do mapy na to, kde se stroj nachází a jaká je jeho trajektorie. Sledovat pohyb stroje můžeme v reálném čase. Ideálně pozorujeme práci stroje na parcele. Dále se můžeme podívat na historii pojezdů. Vybereme konkrétní datum nebo rozsah od do, stroj nebo stroje, případně řidiče a potvrdíme filtr. V mapě v tuto chvíli vidíme vybrané stroje, jejich polohu a trajektorii za vybrané období. Dále základní informace, jako je poslední poloha a poslední pohyb. Za druhé, na telematické údaje nahlížíme v sekci telematika. Uživatel zde vidí záložku řidiči a záložku jízdy. Základní rozdíl je v tom, že u řidičů jsou jízdy agregované, zatímco jízdy jsou podrobné. Začneme u řidičů. Vybereme konkrétní datum nebo rozsah od do. Po rozkliknutí řidiče vidíme několik detailů. Veškeré jízdy seřazené dle časových úseků, které daný řidič absolvoval za vybrané datum. Pokud se chceme podívat na konkrétní jízdy tohoto řidiče v určitém časovém úseku, klikneme na toto tlačítko značící filtr. Tím se vlastně dostaneme do záložky jízdy s filtrem konkrétního řidiče. Zde vidíme přesné časové úseky, kdy řidič sedl do stroje a vyjel na pole XY, prováděl tam variabilní hnojení, strávil tam XY minut, potom přejel na další pole, tam zase aplikoval hnojivo, přejel na další pole, tam zase aplikoval hnojivo a tak dále. Zde vidíme, že řidič přijížděl z jedné parcely na druhou a ty střídal dokola. Nahrne se tady tudíž mnoho údajů. Proto vznikly právě tyto agregované jízdy, kde se počet řádků zredukuje a daná parcela je zde jen jednou, i když řidič na tuto parcelu vjel hned několikrát. Pojďme se podívat na tyto oranžové bloky. Platforma Clever Farm zjistí přesnou polohu stroje dle GPS, porovná s LPISem a přiřadí informaci, zdali stroj obdělával parcelu patřícímu ke svému objektu nebo ne. Pokud oranžový blok u aktivity není, řidič obdělával parcelu vlastního subjektu. Oranžový blok značí obdělávání na pozemku jiného subjektu. Typicky se to děje v případě službařů, kdy jedna firma dělá službu pro druhou firmu. Nebo tato funkce může sloužit pro 2 až 3 farmy, které sdílí jeden vozový park. Dají se s tím ovšem také detekovat práce na černo. Zajímavý příklad je také pro fakturaci. Data si můžeme stáhnout, vyfiltrovat si konkrétního uživatele, případně typ aplikace, hnojení, setí, postřiky. Zjistím, na kolika hektarech uživatel služby prováděl a můžeme mu poslat fakturu. Pojďme se podívat na detail operace. Všechna data se zde ukládají automaticky, nicméně uživatel má možnost nějaké údaje doplnit. Řidič se například začipuje se zpožděním. Můžeme zde doplnit uživatele či přípojné zařízení. Máme zde tedy několik údajů, včetně plochy parcely a plochy, na které stroj aplikoval například hnojení či setí. Dále zde vidíme datum, řidiče, stroj, přípojné zařízení, to jsou typicky sečky, rozmetadla, postřikovače a podobně. A co je důležité, je šířka přípojného zařízení. Na základě tohoto údaje se potom počítá právě, na jaké ploše stroj nebo zařízení aplikoval. Nyní se vraťme na začátek, kde je potřeba definovat jednotlivé stroje a řidiče. Uživatel má možnost zde nahrát řidiče, to jsou čipy a jména řidičů. Jména řidičů lze měnit, pokud řidič například předá čip jinému řidiči. Každý stroj můžeme editovat. Důležité je definovat výchozí výrobní operaci. Stejně tak u přípojného zařízení. Zde je potřeba definovat nejenom výrobní operaci, ale i jeho šířku. Přípojná zařízení detekujeme jednoduše přes zásuvku. Řidič tedy připojí přípojné zařízení ke stroji a uživateli se v detailu automaticky ukáže stroj a přípojné zařízení. V činnostech můžeme také vidět evidenci hnojiv a přípravků na ochranu rostlin. Pokud v činnostech vidíme oranžové trojúhelníky, znamená to, že tyto údaje zde automaticky poslala telematika. To znamená, že se nám zde automaticky uloží informace o hnojení, setí, postřiků na ochranu rostlin nebo například vláčení či jiné činnosti.